Díky, Pane Ježíši, za to, že jsi s námi, že ty jsi ten Immanuel, který přišel mezi nás. Ty jsi se stal jedním z nás a zakusil si všechno, co zakoušíme my. Děkuji ti za to, že ses tak moc přiblížil, abychom my se mohli přiblížit k tobě. Díky, že jsi s námi ve chvílích, kdy se radujeme, i ve chvílích, kdy pláčeme, že nás nikdy neopouštíš a že i když máme pocit, že se topíme, tak ty jsi vždycky jenom na to vztáhnutí ruky daleko. Děkuji ti za to, že jsi právě takový Bůh. I can be nekvitul.